Vítám vás na 20. pokračování cyklu 34x Bešoupe. Dnes zde vítám vedoucího ateliéru výroby písma a typografie, akademického malíře Karla Halouna a studentku ateliéru výroby písma a typografie Sešku Petru Dočekalovou. Díky, že jste přijeli a přeji vám slovo. Děkujeme. Dobré odpoledne, jak říkal Vladimír Bešek, my tady dnes v malém počtu zastupujeme ateliér Tvorba písma a typografie. Očekávali jsme, že tady s námi budou i kolegové Tomáš Brousil a Luboš Drtina, kteří ale onemocněli, takže bohužel přijdete v první části o prezentaci jejich osobní práce, protože podle regulí těchto setkání by vlastně měli pedagogové napřed představit svoji práci a potom by měla být představena práce ateliéru a směřování ateliéru. Já jsem teda sestavil takovou kolekci jakýchsi hromádek, na kterých bych chtěl vysvětlit, jakým způsobem jsem se k práci grafického designéra dostal a chtěl bych při té příležitosti taky říct, co si o takové práci myslím. Tady hned první hromádka jsou ukázky kreseb, s kterými jsem se před mnoha lety hlásil na Umprum do ateliéru Zdenka Sklenáře, který vedl ateliér, který se tehdy jmenoval Ilustrace a tvorba plakátů. A popravdě řečeno, hlásil jsem se tam s představou, že se budu zabývat volným uměním, především grafikou. Zdeněk Sklenář takovýmhle rozhodnutím přál. Takže všechno nasvědčovalo tomu, že se teda volnímu umění budu věnovat. Ty kresby teda to jsou kresby tady namátkou vybraný nějaký z doby mezi 17 a 20 lety mýho života. Pocházím teda z generace pozdějších grafických designérů, který považovali za samozřejmě být schopný co si nakreslit. Druhá ukázka, to už je ze školy. Ve škole jsem teda se věnoval přesně tomu, co jsem měl na mysli, a sice tehdy velmi populární grafice Leptu. Zabýval jsem se nejrůznějšíma tématama, pracoval jsem, jak on mě napsal v posudku, nástupce Zdenka Sklenáře Jiří Mikula. Pracoval jsem dle jeho slov na bázi lirického pop-artu. Posudek pokračoval slovy závažné společenské změny nepochopil a v kolektivu je neoblíben pro svou přílišnou upřímnost. Po diplomní práci jsem dělal na téma Vladimír Mišík zpívá texty Josefa Kainara, jsem se posunul teda k litografii od Leptu a byla to kniha z 12 litografiema sázená v dílnách grafodní zaniklé grafotechny. Vidíte dobový tanec v nápisu Dým na obalu té knížky. Ta volba toho tématu ta vlastně byla v prudké návaznosti na to, že jsem se hodně kamarádil s muzikantama, speciálně s Vladimírem Mišíkem a s lidmi kolem folkového uskupení Marcias, pro který jsem už jako student pracoval, takže ta volba tématu diplomní práce byla taková samozřejmá. Trošku mě i nahrálo to, že Kainar vlastně byl režimem tolerovaný za
svoje posepnový postoje, takže jsem ani neměl velký problém s tím, že téma diplomky se týká práce rokovýho písničkáře. Tady je ukázka nějakých LP obalů, který jsem dělal. A to už vlastně tady nějakým způsobem přicházím do kontaktu s tím designem, který jsem vlastně nemiloval, ale jako v podstatě jsem tu disciplínu respektoval, ale pokoušel jsem se od ní odcházet různýma rukodělnýma vstupama, protože speciálně v té poukupační době mně připadalo, že krásná typografie, že žije v nechutný mezalianci s těma nejpokleslejšíma románama režijních autorů a je vidět na plakátech filmy, které by si nezasloužily pozornost. A měl jsem takový pocit, že teda ta typografie, s kterou budu pracovat, že by měla nějakým způsobem reflektovat samizdatovou estetiku, řekněme, nebo vzbuzovat důvěru jistým druhem rukodělnosti. Tady je drobná ukázka z obalu CD, který vznikaly v průběhu let, některý jsou relativně z nedávna, kde už je vlastně pomíchaný, kde jsou pomíchaný ty východiska, kde už ta moje nedůvěra k tomu, řekněme, ke krásné typografii slábla a měl jsem pocit, že je využitelná ta i pro takovýhle účely. Nicméně v průběhu 80. let jsem se věnoval takovýmhle akrylovým kresbám nebo malbám rozměrnějším, které byly, tohle nepatří k těm rozměrnějším, jsou ukázky nějakých skryt, které tematicky reflektovaly nějaký situace výslechů a hodně jsem se věnoval jezdeckým portrétům, protože mě zaujalo, že vlastně ta nomenklatura, že vybízí k tomu, aby byla jako jezdci spodobňovaná. Když jdeme jezdecký sochy bronzový potentátů na koní, tak mě vzrušovalo to, že tyhle ty aparátčíci by mohly být vyobrazovaný v těch 613 oddělení od světa, tím jsem se hodně zabýval a zároveň jsem v té době dělal spousty autoportrétů, kde jsem sám sebe pozoroval v nejrůznějších stupních destrukcech různých. No, vedle toho jsem vlastně funkčně připravoval si různý koláže. Kolážem jsem se nevěnoval jako disciplíně, ale jako už cíleně jako designer pro použití některých hudebních nosičích. Tady například převážná většina z této ukázky byla použita v albu Vladimíra Mišíka Nůž na hrdle. Tohle to jsou varianty kreseb, které tvořily vložený plakátek do dvojalba skupiny Vysací zámek Joffy, to byla nahrávka z roku 81. A vlastně tím chci demonstrovat to, že tomu designerskému světu jsem se, jak to šlo, tak jsem se mu bránil. Ale samozřejmě neubránil jsem se mu. Tohle to jsou obaly Revue Světa divadlo, kde vlastně ta touha nebo to původní rozhodnutí využívat nějakou tu estetiku pracovní, domácí, rukodělnou, tak jsem vlastně už v designerském duchu převedl do toho štítku nalepovacího a do docela naivního stencilování mechanického abecedy Trade Gothic.
abych hovořil na těho písmech. Tohle to je ukázka knižních úprav, kde už vlastně některý z těch knížek po mém soudu už nesou to smíření se světem designu, už působí ryze designérsky, některý pořád využívají tu kresbu jako primární stavební materiál. Tohle jsou ukázky logotypů, já si pro sebe dělám takový knížky, takový sborníky, do kterých vždycky po čase shromáždím na stejném formátu a v černobílém provedení logotypy, značky, ideogramy, které za určitý období udělám a testuju, jestli opravdu vydrží to černobílé podání. Myslím i ty věci, které tak nebyly původně myšlené. Ty sborníky mají 100 stran, vždycky každý ten sborník a slouží mi to jako takový album omylů, připomínek a v mnoha případech taky jako poznámka o tom, že se mi něco podařilo. S tím grafickým designem, když jsem se rozhodl, že tu profesu přijmu a že se za ní nebudu stydět, tak jsem se rozhodl vlastně pro ní i stydět, myslím teda v tom smyslu, ne, že bych to vnímal jako úkrok od toho zamýšleného volného umělce, ale stydět za to, co grafický design celý 70. a 80. leta znamená. Takže když jsem tu profesi přijal, tak jsem vlastně začal uvažovat o tom, že nemá do naší země žádnou velkou zpětnou vazbu a začal jsem o grafickém designu psát kritické reflexe pro Revolver a pro Revue světa divadlo. A z toho už byl takový logický krok, v tom psaní se mě zalíbilo. A vlastně rád jsem se vždycky pohyboval na širším poli, než je ta disciplína, tak jsem začal psát dialogické texty a posléze i divadelní hry z některé vyšly knižně. A vlastně bylo to pro mě velice dobrodružný a příjemný v tom, že náhle jsem se stal autorem vnitřku té knihy. Na začátku jsem ty knížky sám upravoval a pak jsem si říkal, že dobrodružnější daleko je a správnější, když ten materiál poskytnu ten textový někomu, komu věřím a ten se bude tomu tý úpravě věnovat a bude se na ten můj text dívat jinak, což se mě velice osvědčilo. No. Tadyhle, to je další ukázka, jako si dělám ty knížky s těma logotypama, tak si taky dávám dohromady nejrůznější plakáty, které zbavují barevnosti a převádím je do malých formátů. A dělám z nich vlastně takový podobný katalog pro osobní potřeby. Za ty léta je to opravdu hodně těch katalogů. Tady jsou ukázky toho, jak ty plakáty vypadají ve skutečnosti. Já je zkouším teda odbarvovat, přehodnocovat, zbavovat toho letteringu a zkoumat, jestli obstojí bez toho. To je další případ. A na začátku nového tisíciletí se začal zabývat portrétama hudebníků, s kterými jsem během života pracoval, je to kolekce 20 portrétů, která se jmenuje Hudební výchova. Zobrazil jsem tam lidi, ke kterým jsem měl přátelský vztah a který znamenali, jejich práce znamenala něco diametrálně odlišného, než přinášení dobrý nálady do rodin prostřednictvím rozhlasových vln. Další věc. A samozřejmě v tomhle případě tady už, a proto je tady ta ukázka, tady mě zajímá souvislost toho letteringu s tím obrázkem. Ten lettering je záměrně takhle pracně dělaný, rytej a má jistou
domnívám se, aspoň jistý ironický potenciál s odkazem ke kramářským obrázům na jednu stranu nebo k writeringu, kterému bratří v triku 35 let. A v minulý rok jsme s kolegou Čumlivským uspořádali velkou výstavu na žádost Moravské galerie Brně, velkou výstavu na téma hudebních plakátů. V výstavě vyšel obšírný katalog a ta výstava shromažďovala plakáty hudební český od 60. let do zhruba současnosti podle jistého klíče, kterým nebyla jejich estetická kvalita, ale výpověď o době, takže hodně jsme stáli o to, aby ty plakáty, které v sobě nesly nějaký vzdor, se dostali, a řadili jsme je v časovém ose, aby se dostali vedle těch plakátů, které nešlo o nic jiného než o zábavu a dokonce i vedle těch, který nepokrytě v systému podlejzali, takže vznikla taková podle mého názoru docela zajímavá mapa, na níž bylo vidět, že toho vzdoru bylo tam málo a tý chuti podlejzat na bytek. A na závěr, když už tady reprezentujeme, nebo reprezentuji svůj práci, taky jednu abecedu autorskou, je to abeceda z rodu zákaznických, je to abeceda, která vznikla pro restauraci Kuře Lodinka, kde je nějaká galerie plakátů a desek a tady ta abeceda byla využívána jednak plasticky na vývěsný štítek, byla titulková v výdělním místku, který sebou nesl i sdělení o různých kapelách, ten výdělní místek měl formát LP. No. A jelikož jsem se domníval, že budou mluvit ještě dva kolegové, tak jsem právě jim chtěl poskytnout prostor. Takže přejdu mi do mě. Tak pokračuj ty. Já se omlouvám teďka za technickou. Že já jsem Petra Dečekalová a studuju v ateliéru tvorby písma a typografie třetím rokem. Teďka budu dělat bakalářskou práci. A chtěla bych vám představit pár projektů, které vznikají na půdě našeho ateliéru. Kromě toho, že se v normálním semestru věnujeme tvorbě autorských písem a různým jakoby knižním edicím a podobně. No, tenhle semestr zimní jsme měli u nás na stáži vedoucího workshopu Radka Sidona, který spolu s Tomášem Brousilem u nás měli takový původně měsíční, nakonec celosemestrální workshop, kdy jsme měli jako všichni studenti vybrat tři nejlepší písma na světě. A ta kritéria byla naprosto individuální. Tohle je černá obálka celé knížky sázená písmem Arial, k čemu už dojdu postupně. A vnitřek obálky, kde je povídání o samotném zadání úkolu. Tenhle workshop vlastně reagoval na to, že v tvorbě písma vznikají jakoby písmové soutěže, u nich je výsledek někdy dost tajný. Spousta německých organizací nebo různých jakoby písmových, jako typu Berlín nebo Ed Awards a podobně, organizují soutěže, do kterých mají typografové posílat písma. Z nichž oni vyberou tři nejlepší, ale nikde už nerozpíšou, na základě čeho ty písma byly považovány za nejlepší. Každý porotce má individuální přístup k tomu a stejně tak po nás Radek Sidon s Tomášem Brousilem chtěli, aby jsme neměli žádné kritéria, z čeho všeho můžeme vybírat, ale výsledkem bylo vybrat tři nejlepší písma na světě, napsat k tomu 800-znakový text, 800-slovný text, obhájit nějakým způsobem svůj výběr a obhájit hlavně ten princip, na základě čeho to budeme vybírat, aby jsme se naučili, jak se tady k tomu přistupuje i v ostatních státech nebo v ostatních soutěžích. Teďka vám ukážu vnitřek samotné knížky, protože cílem bylo taky vytvořit na vítězné písmo
dvojstránku, na které každý student ukáže, v čem je to konkrétní písmo nejlepší podle něho. Zároveň tam vznikaly kategorie, kdy jsme určovali, odkud třeba vybraná nejlepší písma pocházejí, z jakých států, jestli jsou to grotesky, serifová písma, používali jsme třeba klasifikaci od Jana Salpery, která taky vznikla v našem ateliéru před pár lety. A klasifikovali jsme ty písma potom na základě toho výběru i pomocí ostatních klíčů. Tady jsou nějaké grafy, dejme tomu procentuálně, kolik se tam objevuje písem českých, zahraničních, kolik z těch písem jsou grotesky, konstruované, bezserifové písma a podobně. Takhle vypadala samotná dvojstránka konkrétního autora. Vlevo se nachází výřad abecedy, vždy stejný počet znaků, proto aby jsme mohli porovnat, obzvlášť u stejných groteskových písem nebo serifových, ty jednotlivé rozdílnosti v proporcích, v tom, jestli je to abeceda dynamická nebo statická, jaké tam je stínování a podobně. A vpravo se nachází texty ke všem třem vybraným písmům, vždycky první, druhé, třetí, nejlepší. A k němu krátký jakoby odůvodňovací text a zařazení v Solperově klasifikaci. Každé písmo má potom takovou tu dvoustranu, na které jakoby prezentuje, v čem je každý řez nebo každá ta abeceda charakteristická. Tohle je zrovna písmo berlínského metra. Gelsans, to je jedno z, jakoby, z písem, které se objevovalo častěji. Zejména protože je nadpoužívané a výborně vypadá v textu a je nadčasové. Takže tady vám tak jako rychle ukážu, co za písma se v knížce objevují. My tady tu knížku máme taky. Je to asi 78-stránková publikace, kterou si můžete koupit, kdybyste o ní měli zájem, nebo se do ní podívat po přednášce. Písmo Rebeka, které teďka bude uvádět nová písmolina Briefcase. Braillovo písmo se dostalo i do naší klasifikace, takže tam opravdu nebyly žádné hranice ve volbě těch autorů. Ono nakonec vybírali to studenti stejně staří jako já a čekali jsme od celého tady toho projektu větší revoluci a určitou jakoby volnost ve výběru těch písem. A nakonec jsme zjistili, že spousta lidí vybíralo písma, například tady písmo Neutrál, což je mix Arialu, Helvetiky a všech možných grotesků naprosto vykleštěných na podstatu, na plnou dřeň. Takže jsme si ověřili, že vlastně ty písma, které studenti v tuto chvíli považují za nejlepší, jsou módní abecedy, které většinou člověk ani v textu nepostřehne. Že se nejedná o písma, která by byla nějakým způsobem charakteristická v originální kresbě, ale že to jsou opravdu mikrodetaily, které to konkrétní písmo tvoří dobře čitelné a dobře použitelné. Možná je dobrý ještě zmínit, že tam vznikla taková debata v ateliéru nad tím, jak to zadání zní, ty nejkrásnější písma, nebo tři nejlepší písma na světě, je poněkud zavádějící, protože samozřejmě tam nešlo ani tak o estetický kritéria těch abeced, ale velký důraz vlastně studenti kladli na to, jak jsou ty abecedy pro ně použitelné, nebo jak snadno jsou pro ně čitelné. Třeba jsme zjistili, že jeden student říkal, že téměř není schopný číst z papíru a že celý jeho čtenářský svět se odehrává na obrazovce a tudíž ho má spojený s Arialem. Proto ten Arial nakonec proniknul jako ta chlebová abeceda. Musím říct, že spousta studentů se zhodla na tom, že jako nejlepší kromě těch groteskových písem volili třeba Baskerville nebo nějaké knižní typy, které jsou ustálené už vlastně 500 let. A stejně tak se v tom výběru dvakrát opakoval už písmo Trajan, které je z roku 114 před naším letopočtem a je na Trajanově sloupu v Římě. A díky tady těmhle proporcím vzniká i spousta moderních abeced založených na jeho proporcích a na jeho kresbě znakové. Takže
kritérium prostě pro někoho bylo to, jaký má abeceda vliv na ostatní i třeba 2000 let po svém samotném vzniku. Ale objevily si tam třeba i abecedy, které vznikly v roce teďka 2013 na začátku a fungují úplně stejně dobře. Tady je právě výběr od Kuby Samka, který vyhlásil, že nejlepším písmem Arial, což pro nás bylo natolik jako nepochopitelné, dokud jsme jakoby o tom nediskutovali, že jsme s ním vysázeli celou knížku, což jakoby oproti typografickým zásadám je naprostá revoluce. Jakub vlastně hovořil o tom, že písmo Arial je nadpoužívané na všech webech, na všech našich internetových portálech, které můžeme najít, všechny zprávy čteme Arialem dnes a denně a to písmo vůbec nevnímáme a díky tomu jsme schopni ty informace přijímat tak, jak jsou a nemusíme si v hlavě dokrášlovat samotnou vizualitu. My, co jsme teda aspoň postižení v tím řemeslem a za každým nápisem hledáme serify a nehledáme obsah. Pak je tady třeba jakoby písmo, které zase naopak demonstruje spíš autorův smysl pro to vybrat něco, co je mu osobně blízké, co se mu líbí jeho vkusem a co sám bych chtěl na nějakém úkolu, dejme tomu, použít, že s ním v životě nepracoval, ale objevil v něm jakousi krásu a zjistil, že by bylo dobré ho na něco jakoby využít více. Jsou tady i nějaké revivaly, staré kasové abecedy, které jsou ze dřeva nebo existují maximálně v jedné velikosti a jsou tištěny u nás v dílnách, takže jinde nejsou k dispozici. Dá se srovnat třeba s abecedou Rockwool nebo jinýma typama, které jsou zdigitalizované, ale spousta z těch abeced, které se v knížce nacházejí, tak vůbec v digitální podobě dneska nejsou. Takže tohle je poslední výběr. Vedle teda tady těch jakoby třech nejlepších písem vznikají i různé autorské abecedy. Teďka za poslední rok, za poslední semestr nejvýraznější osobností u nás v ateliéru Vojtěch Říha a Honza Novák, kteří své písma měli i na Biennále Brně. A vedle toho jsme vymysleli takový velký větší projekt, který teďka už finalizuje, jmenuje se Typo 90-10 a je do ní zapojený i Tomáš Brousl, který je asistentem u nás v ateliéru. Tomáš má písmo Linu Suitcase Type a dělá vlastně písma už asi od roku 2003. A spolu s Renatou Hovorkou, která je moje spolužačka a Vojtou Říhou stejně, který je teda ve čtvrtém ročníku teďka, jsme vytvořili projekt Typo 90-10. Je to zkrátka české digitalizované písmo od roku 1990 do roku 2010, kdy jsme se rozhodli, že zmapujeme úplně veškerou typografickou tvorbu za posledních 20 let v České republice. Vzhledem k tomu, že u nás v ateliéru občas nějaký student přinese návrhy na abecedu, která se nám zda povědomá a zjistíme, že ji dělal někdo třeba před 10 lety, ale protože tady nebyly technické možnosti, tak jak je FontLab dneska rozšířený program na dělání písma, tak jsme si zjistili, že by bylo dobré to nějakým způsobem zarchivovat a zjistit, kdo všechno, co dělal, kolik lidí tady za těch 20 let tvořilo písma tak, že dovedla na něco použít a neskončili v šuplíku. Zároveň teda tenhle projekt má vyústění v tom, že by měla být obsáhlá knížka, takový typografický manuál, který by měl sloužit především grafikovi jako taková listovací brožura, kterou bude mít u počítače a když bude chtít udělat nějaký plagát nebo něco vysázet, tak se do ní koukne a zjistí, která z těch abecedy je v jakém stavu, co by chtěl použít, jestli by třeba nevybral něco, co vzniklo v roce 1993 a nikdo to zatím na nic nepoužil, hlavně teda studentské abecedy, které skončily v šuplíku. Vedle toho taky budeme pořádat výstavu a spoustu dalších jakoby, souběžných akcí, protože zatím se nám do té knížky poskládalo kolem 350 fontů, což je na dnešní poměry málo, protože za poslední dva roky vzniklo neuvěřitelné množství abecet, za poslední tři roky od toho roku 2010.
ale do té doby, kdy tady vlastně probíhala změna z fotosazby na digitální přístroje, tak ty abecedy vznikaly pomalu a bylo tady opravdu málo výrazných osobností, které se tomu soustavně držely. Tady jsou nějaké náhledy vnitřního layoutu té knížky, jak by měla vypadat, protože my jsme každou abecedu chtěli prezentovat fair. My jsme se rozhodli, že nebudeme žádnou z těch abeced vyřazovat, že necháme diváka nebo vlastně toho člověka, kdo si tu knížku koupí a kdo ji bude používat, ať si sám vybere, která abeceda je dobrá nebo špatná. Jako samozřejmě tam budou technické informace, ale my budeme naprostým jakoby neutrálním edičním pouze sběratelem všech těch písem, archivátorem a necháme už na samotném uživateli to, jakou abecedu si třeba vybere pro svou vlastní práci. Takže se v tom budou mísit práce třeba od Františka Štorma, který bude v průběhu těch 20 let nabourávat celou tu osu. Ta knížka bude řazená chronologicky, takže ten tam bude asi na každé druhé straně. Do toho bude Tomáš Brousil a jeho písma a pak práce studentů z pražské umplunky. Těch škol, které se po České republice zabývají vlastně tady těmihle písmy, je málo, je jich asi 5, jedna je v Ostravě, ve Zlíně, v Ústí, v Výhlavě, střední škola grafická a potom v Praze ateliér, takže těch prací studentských je asi 80% z celé knížky. Většina teda z těch studentů, kteří procházeli právě z Umprumky, se stala grafickými designery a s těmi písmy později pracovali. Ještě je možné dodat, že ta knížka není jenom vizuální. My jsme se rozhodli, že do ní necháme napsat asi 10 typografů, teoretické texty o písmu a o tom, jaká ta éra byla před rokem 1990 a jaká byla po něm. Takže jsme oslovili třeba Veroniku Buriár nebo písmolínu Underwear, píše tam Rostislav Vaněk text, i Martin Pecina z Brna, který se zabývá teoretickými texty o typografii, píše například do časopisu Typo. A Filip Blažek a další lidé, takže ta knížka by měla nabídnout kompletní přehled nejenom, co se tady událo za těch 20 let dějepisně, ale historicky v písmu, jaké byly tendence, jak se vyvíjel rukopis, protože Česká republika má dost silnou historii v tradici díky Oldřichu Menhartovi a dalších typografech významných, takže jsme se snažili tady na takovouhle historii navázat a udělat něco komplexního. Máme webové stránky, které jsou teda příšerné, my jsme se snažili udělat v duchu 90. let a nahodit tam jenom informace, které jsou podstatné pro stažení, co znamená přihláška, nějaké licence a anotace o projektu. A ten web bude fungovat víceméně jako webový archiv, na kterém se budou sbírat abecedy po roce 2010 a ta knížka se tam bude dát koupit. Takže bude fungovat i jako zlaté stránky, stejně jako knížka, bude obrovský rejstřík plný autorů, jmén, jejich webovek, jejich kontaktů, takže kdo bude chtít cokoliv najít, tak to najde tady v téhle obrovské pichli. Budoucnost projektu, to by mělo být víceméně virtuální. Virtuální ve smyslu toho webového archivu, že digitalizace postihla písmo, postihla všechny tady tyhle obory, takže my budeme nadále, buď tu knížku vydáme třeba ještě o další desetiletí později, nebo bude jenom virtuální. No a poslední projekt, o kterém vám chci představit, jsou typo přednášky, které vznikly na začátku, na konci mého prvního roku a to bylo na klauzurní téma, kdy bylo vyhlášeno, že máme prezentovat ateliér. A já jsem si vybrala prezentaci formou přednášek, na které se budeme zvát lidi, o kterých si chceme něco dozvědět a v běžném životě se s nimi nemáme šanci potkat, nebo prakticky. Takže my jsme si zvali grafické designéry, kteří jsou našimi vrstevníky, našimi studenty i našimi ikonami. A na sérii krátkých hodinových přednášek, vždycky jednou za měsíc, jsme jim zadávali témata, bavili jsme se s nimi o tom, byla to taková otevřená diskuze.
A ty typu přednášky už měly teda 3 ročníky a všichni pokračovali nebo byly úspěšné, takže teď už tahle forma končí a zřejmě vymyslíme nějakou novou verzi typu přednášek, ale k tomu se dostanu v průběhu. První série teda měla název Zakládání písmolien, tam jsme chtěli zjistit, jak se kdo dostal k tomu rozhodnutí, že si založí písmolinu, v čem si myslel, že jeho písma jsou lepší než písma ostatních, v čem viděl díru na trhu a jakou to mělo vlastně odezvu. Takže úplně první přednášku zahájil David Březina, který má písmo Rosetta Type, která původně měla i Veronika Burian. No a David se zabývá multijazyčnými písmy a on mluvil především o třeba diakritice pro Devanagari a pro různé čínské jazyky a tady tyhle možné písmové systémy pro naprosto nepochopitelné národy pomalu, které existují třeba jenom v tisíci nějakých dialektech neuvěřitelných. Druzí mluvili designéři ze Slovenska, Jan Filipek a Ondřej Job, kteří oba dva vystudovali v ŠVU v Bratislavě, Typolab v ateliéru Pavla Bálika. A oba u nás byli na stáži taky. No, oba u nás byli na stáži, ale já jsem je nezažila teda ještě. A oba dva mají každý svoji vlastní písmolínu a spolu přijeli mluvit jenom proto, že se hodně dobře znají, jsou to kamarádi a jejich práce jsou si příbuzné navzájem, ale každý funguje naprosto nezávazně. Oba dva dělají moderní, krásné písma, ale současně i grafický design, takže tam se nedá mluvit o tom, že by byly vyhranění jakoby typografové a typografii se zabývaly do důsledku. Jako třetí jsme pozvali Lauri Hotojku a Floriana Šika z Berlína, kteří založili studio někde mezi Helsinkami a Berlínem, protože oni jsou oba dva odjinud. A založili společné studio Šik Tojka, které se vlastně věnuje takové berlínské typografii, moderní grotesky, grafický design. Velice příjemný. Bylo to zajímavé, bylo to takové, mluvili anglicky, na co jsme nebyli hned ze začátku připravení, úplně všichni, takže to bylo trošku jazyková bariéra. Tady jsou plakáty na první typu přednášky, plakáty jsou tištěné na risografu. Druhá série se jmenovala Start Tab a v té jsme chtěli jakoby zjistit zase, jak se kdo dostal k tomu dělat typografii a kde se to učil. A kde se můžeme typografii, dejme tomu, učit, když bychom se ji naučili u nás. Takže jako první jsme si pozvali Veroniku Burian, která zaprvé studovala na University of Reading v Británii a za druhé písmo vyučuje. Ona pravidelně pořádá workshopy o typografii po celém světě. Nejznámější workshopy probíhají v Norsku, v Chorvatsku a podobně. Bude mít na začátku dubna výstavu v Praze, která se bude jmenovat Typos Latinos a tam bude mít taky workshop. A součástí bude vlastně výstava latinsko-amerických fotů s 20 českými fonty z našeho ateliéru. A Veronika má písmolínu Type Together, kterou vede s José Escalione z Argentíny. Takže takový britský styl písem. Druhý přijel Paolo Balik, který, jak už jsem říkala, vede Typolab ateliér, něco jako je ten náš, na bratislavské VŠVU. A on se snaží zaměřit studenty především na tvorbu písma a vybírání těch nových médií, takže studenti s písmem většinou točí různá videa, snaží se vymyslet nové principy generování ABC, generování diakritiky, práce se skripty a různé ligatury a historické vzory. Takže Paolo mluvil především o tvorbě svých studentů. Největší legrace byla, když povídal, že jeho nejlepší student je stážista z architektury, kdy přišel na stáž a za půl roku udělal 30řezové písmo úplně z fleku, které tam studenti neudělali ani za 6 let studia. No a třetí přijel Radim Peško, na kterého přišlo asi nejvíc lidí v historii celých přednášek, který mluvil o tom, jak na Akademii Rietveld v Amsterdamu vede své studenty docela takovou zábavnou formou. On s nimi pořádá různé takové akce, kdy je nechává z paměti kreslit významná loga nebo napodobovat různé
písma, dělat knížky pro naprosto neuvěřitelné instituce. Takže takovou jako bizarní formou studia s nimi spolupracuje a výsledky jsou hodně zajímavé a hodně inspirativní. A Radim Peško má svoji vlastní písmolínu, radimpeško.com, a prodává tam písma, které vznikají pro úplně jiné projekty, ale protože mají takový úspěch, tak je prodává jen tak asi z legrace. Tady jsou plakáty na druhou sérii. Třetí série, tam už jsme zjistili, že není dostatečné mít jenom ty hodinové přednášky, že bude zajímavější, když z těch přednášek uděláme něco více akčního a ona ta touha potom něco se dozvědět a něco se v té typografii naučit mezi studenty je docela velká. Takže ono se to projevilo potom na obsahu. Úplně první typo, tahle série neměla úplně přesný název. My jsme se rozhodli to pojmout jako česko-polsko-řecké. Proto jsme měli první přednášku my o projektu typu 90-10, kdy jsme mluvili o vzniku té knížky, ukazovali jsme tam nějaký grafický layout, které už vznikají a písma, které vznikly na začátku 80. let, 90. před 10 lety a podobně. Rozebírali jsme to. Na tu druhou přednášku tam už jsme jakoby vymysleli větší nějakou akci a pozvali jsme Garyho Leonidase, který teďka učí v Readingu v Británii, tak studovala Veronika Burian a měl u nás dvoudenní workshop na akademii v ateliéru, který byl zaměřený čistě na tvorbu řeckých písem a studenti si vzali své písmo, které vymysleli nebo udělali a měli mu udělat řeckou verzi. Gary měl samozřejmě taky i přednášku. No a ty písma, na těch jsme pracovali dál a pracujeme ještě pořád. Finální výstava bude na konci těchto klauzur. Jako třetí potom přijeli Jacek Vnoučík z Polska, který je vlastně art direktorem časopisu 2+3D. A Jacek víceméně mluvil o historii polského písma, protože oni tam mají podobně jako by máme Oldřicha Menharta, oni tam mají spoustu takových lidí, kteří definovali výrazně tvar řeckých, například tvrdého I a dvojitého V a Káčka, takže mluvil převážně o těch jednotlivých znacích a o tom, jak se formuje ta polská typografie teď, kolik lidí tam tvoří písmo a podobně. No tím se uzavřela třetí série a ta čtvrtá teďka bude víceméně, by měla začít na konci letního semestru a myslím si, že bude formou nějakého workshopu. Nejspíš s velkou písmolínou Underwear, s taky založenou Amsterdam, Helsinki a ještě myslím Berlín nebo tak nějak. A ti by měli přijet na týden a měli bychom s ním mít letteringový workshop zaměřený převážně na kaligrafii a digitalizaci písma. Ale to všechno ještě jsou zatím plány, není to 100%. Takže do mě je to všechno a jestli máte nějaké dotazy, tak se můžete ptát hned. Já přemýšlel, mě to napadlo teda jako po cestě, ale uvažoval jsem nad tím, měl jsem si na architekta Vladimíra Pala, to je ročník 29, a on realizoval na Expo v roce 1970 v Osace takový pavilon, o kterém díky kterému vlastně, díky této realizaci, on následně potom už se mohl věnovat jenom drobným urbanistickým studiím, protože vlastně byl to počátek normalizace a bylo to interpretované, nebo i sám o tom tak jako hovořil, že tím vlastně vytvářel určitý protipol vůči politickému systému, který vlastně u nás v té době byl. On za to dostal i vlastně cenu, kterou potom nemohl převzít a byla mu zasáhla, ale formálně to spočilo o tom, že do té doby velmi klasický model, kdy vlastně byla ta expozice v zásadě uzavřená, aby ten exteriér nerušil tu instalaci, tak on to zcela otevřel. Mě by zajímalo, jestli vlastně písmo nebo grafický design poskytuje prostor pro to, aby člověk nebo autor byl schopen se vyjadřovat vůči nějakým
třeba společenským problémům nebo situacím politickým. Vlastně podobně jako volno umělec reagovat na nějaké stavy třeba v kultuře, společnosti, politice. Jsou abecedy, který si vybudovali špatnou pověst, kterou si nezasloužili, že například lomený písma, fraktury jsou v obecném povědomí spojovaný s třetí říší, ale Hitler nenáviděl lomený písma, nechal si od Kocha vyrobit futuru, která jemu připadala futurologická, pro něj reprezentovala tu velkoněmeckou říši. Takže u toho písma se dá dost snadno dojít k omylu, takovým obecným zařazením, tak zařazení pomyslního čtenáře Blesku bez znalostí souvislostí může napáchat velké škody. Mimochodem na tohleto téma Honza Čumlivský dělal doktorantskou práci, která by měla být knižně, ale ještě není definitivní, protože samozřejmě to je nákladná finanční věc, to vytisknu. A ta se zabývá přímo rehabilitací lomených písem. No, já bych řekla, že tam jde i o nějaký vztah k nadpoužitelnosti, že teďka třeba si spoustu akcí nebo titulků nebo článků časopisu spojujeme už předem s daným fontem, který se nám k tomu zažije. Všichni víme, jak je nadpoužívaný Comic Sans a Real Times. Nedokážeme si bez toho představit web, časopisy, bulvár, úplně úžasná ukázka jakoby špatného použití písma, ale ono to určitým způsobem funguje. A něco jiného je taky chápat písmo dobově, což je právě třeba ta futura, kdy mluvíme tady o nějakém funkcionalismu, o nějaké konstrukci, o geometrizaci, minimalismu. A pak je tady písmo, které má být vlastně neviditelné, což jsou jakoby dva typy té práce s typografií. Ta neviditelná je víceméně jakoby knižní, kdy typograf funguje víceméně jako naprosto neviditelný člověk, který dává určitou formu věci, na které by neměl být ani podepsán, ani viděn. Stejně tak ta typografie by tam měla být naprosto bezpředmětná, nebo člověk by ani neměl registrovat. Měl by chápat obsah, ale neměl by si všímat, že k tomu používá nějaké písmo a nějaké výrazové prostředky. Ani jak to písmo vypadá, natož aby věděl, jak se třeba jmenuje, nebo kdo ho nakreslil. Takže jsou takové jakoby dva poli, ke kterému se každý může přiklonit. Potom samozřejmě může někdo číst i článek v Blesku a může mu taky být jedno, jakým je to písmem vysázené. Ale to samotné písmo už vypovídá o té době víc, než když se tady bavíme o nějaké estetice třeba v knize nebo v nějakém jako uměleckém magazínu nebo projektu. Mě by zajímalo, co vůbec říkáte jako současné typografii u nás, úrovni celkově? No, u nás v ateliéru výborný. No, a u nás v Česku? No, já si myslím, že to není tak marný. Je to samozřejmě ty, když to člověk začne posuzovat podle výsledků knižních obálek na nakladatelských domů, tak to může působit docela tristně, protože ty nakladatelství a distributoři tlačejí ty designéry do určitého typu těch obalů. Jenom málo nakladatelských domů a malých má rádo ryze typografické obálky. Velký požadavek je fotografie na obálce, líbí se nejrůznější čičurádičky, parciální laky, průseky a tyhle věci. A zároveň požadavek knihkupců kolikrát bývá směšný, že knihkupci nemají rádi bílé obálky, protože se ošahají, nemají rádi černé obálky, protože jsou smutní. Tohle všechno jsou limity, které zapříčinují to, že vám nemůžu odpovědět, že to je senzační ty věci. Ty limity, podle mě znám spousty návrhů a viděl jsem průběh toho, jak ta kniha byla nekompetentníma zásahama, přestože a sebevědomýma vydavatelů a naprosto zinvalidněná.
A když by se měl takhle zhodnotit třeba časopisovskou tvorbu, novinovou tvorbu, protože to je to, co nás asi nejvíc odklopuje. No. Já bych teda řekla, že typografická tvorba u nás je výborná. Akorát to, jak ji designéři používají a jak přistupují k tomu, že už si musí nějaký fond zakoupit, protože platí za licence, tak v tom je to jakoby ošidné, že spousta časopisů a magazínů používá písma zahraniční proto, že se k ním dostane bez toho, aniž by pořizovala licenci a bez toho, aniž by znala, kdo ta písma vůbec nakreslil. Takže vysází časopisy už podle předem daného evropského nějakého standardu a nezamýšlí se nad tím, jak by měla vypadat vlastně česká národní nějaká typografie a tradice tady v tomhle. Například Tomáš Brousil pro písmo Linus Suitcase tak navrhl písmo na míru pro Hospodářské noviny, nebo pro Lidové noviny, Hospodářské noviny. Je to vlastně jeden z jeho řezu písma Tabák a tímto způsobem se dá dělat kvalitní design pro magazíny, například časopis Živel, který výborně fungoval s jakýmikoliv avantgardními písmy, dnes už není tak využívaný, protože lidé méně čtou časopisy, všechno se dočtou na internetu, hodně časopisů u nás krachuje a všechno se vydává v zahraničí. Takže ta typografie, která u nás je skvělá, ať už to je z produkce Franti Štormana nebo Tomáše Brousila nebo mladých studentů, tak je většinou hodně využívána v zahraničí a ten trh má především všude možně po Evropě, jenom ne u nás, protože u nás zatím lidé nejsou zvyklí na to za písma platit a písma si kupovat, aby měli kvalitní design. A pokud není poučený designér, tak je potom chyba i v tom samotném výsledku. Ale každopádně už teďka se snaží dostat správní lidé na správná místa a díky tomu, že funguje to, že můžou si noviny objednat písmo sami sobě na míru, jak to udělali třeba Hospodářské noviny, u kvalitního designéra, tak potom se mění i samotný vzhled. Navíc tyhle písma, které používají noviny, už jsou i ve webových formátech a fungují i na webu. Akorát, že ta obruda je strašně pomalá, protože lidé jsou na něco zvyklí, noviny nemají čas něco předělávat. Je to strašně komplikované tady tohle. Je to hodně individuální. Velká konzervativnost taky tam je, když Petra mluvila o tom Tomášovu písmu na míru pro Hospodářství. Před několika lety František Štorm na zakázku udělal abecedu pro Lidové noviny, která se jmenovala Lido. Lidovým novinám se nepoužívala, takže se nepoužívala. Potom František tu abecedu potom lehce překreslil a přejmenoval. Jmenuje se pořád Lido? No, pocit to nějak... No nicméně byl to takový pokus, Lidovky mohly být opravdu výjimečný typograficky, ale středně to nezajímalo. Prosím. To bych si tam se čekal o tom, že tam je nějaký člověk, který nedokáže číst jinak než v Arialu. Jestli jsem to teda tak dobře pochopil, no. Že spousta mladých to dneska nedokáže jinak číst než Arialu, tak mi připadá teda jako dost jako, já jsem teda starší ročník, ale to mi připadá teda úplně bizarní, teda jako vůbec nechápu. To je jedna věc. A druhá věc je, jestli by třeba... Zbyt odpovědět na tu první, já to pak zapomenu. Jo. To byla samozřejmě nadsázka, že jo? Ne, že by nebyl schopný číst jiným písmu než v Arialu, ale když jsme zkoumali, který ty tři abecedy vlastně jsou nejvlivnější, který lidem se zakousnou nejvíc pod kůži, tak on ten Arial jmenoval proto, že má s ním tyhle ty zkušenosti, má ho spojení se všema médiama a je mu přirozený, je to ten nedrhnout, to, o čem Petra mluvila, to písmo, který člověk vnímá bez příputě a neregistruje, že čte. To je něco vlastně jenom vzorek jednoho člověka, tak jako jeden člověk ten nedělá vzorek pro x milionů nebo milionů, že jo? Ale my jsme mluvili o tom jednom člověku. To bylo jeho individuální kritérium, ale my jsme s ním souhlasili, protože jsme s ním zkrátka souhlasit museli. Pokud se každý den obklopujete třeba 50 fonty, kdy každý je jinak konstruovaný, jinak stínovaný, jeden je knižní, jeden je takový, tak prostě zkrátka zjistíte, že máte výbornou abecedu například od Tomáše nebo od kohokoliv jiného, ale opravdu abecedu, kterou neregistrujete, nevnímáte její estetické jako žádné hranice,
tak je ten Arial, protože on akorát, když se na tu estetiku zamyslíte, tak vás rozčílí. Takže pokud se nechcete rozčilovat nad tím písmem, ani se jim jakoby déle zabývat, tak čtete ten obsah. To Arialu je to víc než u jiných písem. Třeba ještě funguje skvěle Times, hlavně na tištěných dokumentech. Pokud vám přijde nějaký dopis z banky nebo odkudkoliv, je psaný víceméně Timesem jako v 95% případů. A vy tam opět jediné, co zaregistrujete, jsou čísla nebo nějaké jako texty a zvýrazněné boldem informace. A v tom je to jako vlastně informačně dobře. Ještě člověk nemá čas nad tím se rozplývat nad tím, že tam jsou dvě mezery za sebou, nebo za čárkou není mezera. Je to špatná úprava, ale se ta úproda v tom, nebo poučení designéra samotného, tom výkonného člověka, je strašně náročný proces a i když se to spousta typografů snažila, navrhovala pro banky a různé instituce jejich korporátní písma, tak to nikdy nebude fungovat ve větším měřítku, dokud k tomu nebudou všichni přistupovat stejně. Jedna teda otázka, druhá. Mému otci je 80 let a když si je v pravěku byl vyučený nebo je vyučený, čiže je vyučený tiskář a sazeč, dělal sazeče v rodinu právu a když je to x let zpátky, když jsem mu vysvětloval na počítač, jakým systémem má seřazovat písma nebo texty, tak to pro ní bylo úplně teda jako zvrácená záležitost, kdy vůbec nechápal, kdy oni vlastně seřazovali texty nějakýma klínama a dělali prostě estetickou stránku nebo stránku z hlediska estetického, tak aby to vyhovovalo, kde se dělali nadpisy, různě však odrážky, odstavce. Jestli s tím se třeba takovýhle studia měli zabývat takovouhle věcí, kdy dneska to je prostě úplně vypuštěný, je to prostě elektronický podobě nějaký a jsme se to jak baťa cvičky, a je to prostě jenom o tom, že o degradaci těch lidí, že to prostě pojímají jenom jako nějaký konzumní záležitosti Ariala a Plác a lidi se nezamýšlejí nad tím, vůbec je to degradace člověka jako takovýho. S tím bych vůbec nesouhlasil. To je prostě jiný výrobní prostředky, to je úplně jedno, jestli se ta sazba dělá ručně, nebo jestli je organizovaná ta tiskový, nebo ten pohyb té tiskové plochy, jestli je organizovaný na počítači. Je to jiný materiál a krom toho tady v Čechách už se dají na prstech dvou rukou spočítat tiskárny, které mají sazárnu, která by byla schopná vlastně vyrobit sázenou knihu z kovové sazby. Já bych teda dodala, že podstatný rozdíl je, tady mluvíte o nějakém předvoleném programu, což znamená, že většina z vás setkává zřejmě s pracovním nástrojem Microsoft Word v základní sadě Office, kde pracuje s dokumenty. Ten program je samozřejmě graficky naprosto neúnosný, to je jako kdybyste si šli opravovat zuby sami, místo toho, abyste šli k doktorovi. Takže tam jde víceméně o to, že grafický designér je vyškolený nějakým způsobem k tomu estetickému citu, jak má i se samotným dokumentem, úpravou, jak jste říkala, zarážkami a podobně pracovat. A funguje jako každá normální profese, nebo každá jiná normální profese. A pokud tady tuhle činnost bude každý dělat sám jenom proto, že má doma počítač a protože má tady tyhle jako programy, které jsou přístupné všem a bude je sázet normálními písmy, které tam jsou systémové, tak ta situace bude pořád stejná. Je to trošičku jinak, můžete si robit právo někdy, nebo jakýkoliv, nemusíte být robit právo, jak se nějaký propagátor, nějaký konflikt, nebo něco takového, naopak, ale zkuste si u vás někde ve studiu si dít starý ročníky, opravdu starý ročníky nově, nový ročníky. Uvidíte ten rozdíl, to je nebe a rudy. Rozdíl je samozřejmě v kvalitě obrázku, ty obrázky byly strašný, ta sazba byla odbitá, protože se to dělalo přes formu. A myslíte to tak, že tehdejší noviny vám připadají hrozný proti tomu, jak vypadají noviny teď? Naopak. Tak já nevím, tak já se dívám asi na nějaký jiný. Asi. Já bych se zeptal na něco jiného, tady v kontextu toho, co zaznělo, že a samozřejmě historie je taky známá, že ty spoustu
roku, aby se zmínila velký objemy abecedy, vznikají každý rok, tak mě by zajímalo, co je takovým motorem a krédem designera písem, protože kromě těch písem, která tady zazná, která jsou grafická, nadpisová a tak dále, tak je ještě nějaký prostor najít nějaké jemné niance v patkách, nebo v prochladech, nebo v prostředním bříšek, nebo tak pro běžnou, jak si tu odstavcové písmo, je tam nějaká mez rozlišitelnosti nebo inovativnosti, nebo... Já si myslím, že je, a že to je samozřejmě, je to pro laika často těžko vysledovatelný, ale to pnutí a to puzení vytvářet nový písma je úplně stejný jako psát nový knihy, kterých je taky dost, nebo psát nový divadelní hry, že je to... A když mi napadne, kolik je v grafických programech fontů, kolik je to sazbových písem nádherných, tak je tam ještě prostor, to je trochu nějaký kroužit. To je ten nekonečný prostor, protože... Myslím, rozlišitelný nebo ocenitelný divákem. Ono hodně jde o to individuál to samotného tvůrce. A každý autor má úplně rozdílný rukopis a pokud dva budou překreslovat Arial nebo dva budou překreslovat Times, tak po každé vznikne úplně odlišná abeceda, která se vlastně nebude podobat ani žádné předchozí. Nebo pokud dva budou kreslit úplně novou abecedu, tak bude po každé úplně jiná. A tam spoustu věcí při tvorbě každé nové abecedy dělá to, co si ten autor sám zvolí. Jaký je koncový produkt nebo koncový výsledek, jaký je samotný průběh, jestli bude sahat do nějakého historického vzoru nebo sám do vlastních skic a jestli se bude učit něčemu vymezovat. A tady to samotné potom bude identifikovat to písmo v konečném důsledku. Ono, i kdyby všichni v ateliéru dostali zadání, které bude přesně definovat tvar serifu, které bude přesně definovat to, jestli ta abeceda má být statická nebo dynamická, a jestli to má být, dejme tomu, antikva, tak to stejně bude po každé jiné a nebude to jakoby shodné s ničím, co tady bylo předtím. A to, jak je to písmo dobré, definuje už potom samotná technická podpora. Jaké to písmo má kerning, jakou má metriku, jaké má znakové pokrytí, šířku, prostě diakritiku a jak je potom samotné funkční, jestli je to písmo prostě určené pouze pro tištěný výstup, anebo weby a nějakou jakoby virtuální sféru. A to samotné použití a mnoho účelnost toho fontu z něho dělá něco lepšího než ze samotných softwarových písem, dejme tomu od Microsoftu. Protože tam ta znaková sada, dejme tomu, podporuje vietnamštinu. Ale vypadá to tak, jako kdybyste nad Ačko udělali vodorovnou čáru a pokládali to za A s čárkou. Je to jakoby špatně nakreslené, protože je to, dejme tomu, 20 let stará abeceda a nikdo ji od té doby nepřekresloval a neobnovoval. A ty softwary s tímhle pracují i nadále, protože nemají potřebu to měnit. Je to opravdu určené pro to základní čtení, pro základní práci. Pokud se chce někdo dozvědět něco o tom, jak má vypadat správné písmo nebo správná diakritika například, tak můžu doporučit od Radka Siduna, který se ve své diplomové práci zabýval právě umístěním diakritiky třeba a akcentů nad znaky. Nebo stránky Františka Šturma, který pokrývá teďka znakovou sadu od řečtiny a zvuky veškerých jako latinských evropských jazyků a na jeho písmech je možné jako vysledovat i jak má být správně který znak nakreslený a už je jedno, jakou abecedu si člověk od něho vybere. Prostě ten konzultuje se spoustou lidí, kteří vyloženě jsou třeba Rusové nebo takhle a poradí mu, jak má správné písmo vypadat. Takže je vždycky lepší jít k individuálním zdrojům, než posuzovat ty ostatní písma podle nějakého výběru systémového nebo webového. Já nevím, jestli jsem vám odpověděla správně, ale když tak... Tak já tomu rozumím. Já jsem spíš mě zajímalo, kde na té druhé straně pro diváka rozlišitelnost mezi mnoha grotesky, když tedy tolik krásných abecet vzniklo renomovaných tvůrců a fotosazbových písem. A já jsem teďka nemyslel Microsoft Office, ale jsou samozřejmě grafický program. Čili jestli tam to puzení nebo ten prostor, že nakreslíte ty příška tak jinak, aby to někdo řekl, je, to je rozdíl. Ono vymyslet něco úplně jako radikálně jiného,
dneska nejde, to bychom museli vymyslet úplně jako jiný tvar těch samotných znaků. A běžné laické oko, tak je otázka, v jaké velikosti to posuzujete, jestli to vidíte na baneru na obrovské budově, tak rozeznáte od sebe i věci, které rozezná poctivý jakoby typograf třeba ve 12 bodech. Ale opravdu, pokud se s tím textem setkáte v nějaké normální běžné knížce nebo časopise, tak pokud opravdu se s tím nesetkáváte každý den a nevíte, co je pro každou abecedu charakteristické, tak není šance se v tom pořádně orientovat a jediným orientačním prvkem může být váš individuální názor. Čte se mi to dobře, líbí se mi to, hnusí se mi to, nebo tady je něco špatně, nebo mám řádky se mi slévají, něco jako vám na tom nesedí nebo sedí a pak můžete to písmo posunout fakt individuálně. Ale dobré písmo, pokud čtete text s opravdu dobrým písmem, tak byste ho neměl prakticky postřehnout. Pak je ještě taková, například ta velikost, do které je rozeznatelná ta autonomie tvaru a těch abecedních znaků, bylo docela rozšířený mezi lidmi, kteří si z nějakých důvodů nechtěli koupit Brousilu v Republic, takže ty dobře věděli, pokud se v tom trochu orientovali, že když ta sazba bude do 10 bodů, takže ji můžou sázet s Capvou a Melioru a ten výsledek bude přibližně stejný. Ještě inspirita architektura dneska. Když se objevili, vlastně když jste používali na kreslení architektonických výkresů, prostě ten korbík, prostě byly ty natažený provázky mezi špendlíkama a opravdu se používá tuška nebo mikrotuška. A následně přišly vlastně nějaké softwary, které disponovaly s určitou databází možností, tak se vlastně začala velmi odlišovat architektura. Vlastně začala mít v určitém, takže jednotlivost byla velmi různá, ale myslím si, že ty projekty začaly všechny vlastně takový ten autocadový design. Zase nemůže vlastně tohleto i reprezentovat moment, kdy vlastně se přestává lít ta litera vlastně jakoby třeba z toho vlastně jako nesmrtelného nebo materiálu a vlastně to písmo je fakt jako vlastně už jenom vidíte nebo jako svůj specifický druh jako estetiky, co to vlastně přináší ta digitalizace. To písmo se kreslí pořád, akorát jiným nástrojem. To je vlastně to je podobný. A v tom kreslení ručním, že ve kterém to ty lidi dělají, vždycky je to ten litera je, ty litery jsou skládačky některých několika principiálních tvarů. A ten digitální nástroj, ten jenom člověku usnadňuje tu cestu k tomu výslednímu tvaru, protože ten pohyb pokus o měry je daleko obratnější. Vlastně tak. Ono, jakoby kovové litery v tom, jak dlouho se odlévaly, nějakých 500 let, tak dokonale jakoby zjistili, kde jsou hranice toho písma, aby bylo čitelné a aby bylo funkční. A jakoby digitalizace písma umožnila, že my můžeme třeba nakreslit abecedu, která je maximálně tlustá, tak jak by ani nešla vyrýt jakoby raznicí ničím a tenké hlasové tahy u moderních abeced, které by nebyly schopné fungovat třeba ve velikosti 10 bodů. To je opravdu hrozně hlasové, používá se to jenom na displeje. Takže to, že někdo vymyslel retinové displeje a různé touchpady a tohle umožnilo jenom posun té typografie dál za hranici, na hranici toho, co je moderní. Používat extra zesílené řezy všech možných fontů, velikosti úplně, které předtím nebyly možné ani nakreslit perem, nebo dejme tomu skripty. To, jak se skripty na sebe napojují, různé ligatury, třeba FFFI a nevím čeho všeho možného, to by předtím nebylo možné z těch hraznic dát dohromady. To by se muselo udělat jako velký blok, přímo to konkrétní slovo například. To, co umožňuje jakoby open typeové featurey a různé
tady tyhle jako ligatury, kerning a podobné věci umožnil neuvěřitelný náskok v té typografii k tomu, aby ta estetika byla co největší. Nahrazování různých svašových liter, které mají přesahy, dejme tomu, pod samotné účaří nebo jdou pod tím písmenem, různé takové jako grafické vychytávky se znakem, s ampersandem, s etem, tak to dřív vůbec nebylo možné. A to teďka jakoby dává svobodu těm designérům, ale ne všichni umí využít. Mnoho jako se toho spíš zalekne a tvoří konzervativní konstruované písma, které jsou nudné, když v dnešní době je možné nakreslit prakticky cokoliv. Což tvoří právě ty výjimky mezi tím dobrým typografem a mezi tím, který dělá to, co dělá půlně. Já jsem se zeptat, jestli výrobci tvoří třeba potravin, dělají si nějaký průzkumy, jaký písmo třeba svý obaly svých výrobků, jaký písmo třeba potravově působí na lidi, jestli ty výrobky kupovali, jaký lidi přijímá, jestli s tím tím pracují. Pravděpodobně s tím pracují, určitě mají takovýhle útvary, no tak no, co funguje na lidi? Na lidi funguje zlatý outline. Výborná barevnost, všechno, co je červené, se prodává skvěle. A slab serifové písma, to jsou takové egyptěnky, které mají hodně široké serify. Tak to se hodně líbí. Protože červená je barva hodně spojená s jídlem, s kuchyní a jakoby funguje nejvíc na... Já jsem to četla úplně jako někde jinde, dostala jsem se k té informaci, nechci to teď probírat jak, ale červená je spojená s jakoby tím teplým jídlem, s tím dobrým, prostě čili papričky, sezónní ovoce, třešně, rajčata a tohle, takže působí třeba mnohem lépe než modrá nebo fialová a podobně. No a jinak pochopitelně strašně fungují jakýkoliv tvarový náznaky na slavný tradiční zahraniční výrobky, který přestože už tady je všechno na trhu, tak i ty český výrobci se pokoušejí vlastně tou jakoby částečně převzatou estetikou upozornit na to, že oni jsou zrovna tak dobrý a ten výrobek je taky tak dobrý, protože má podobně zakroucený díl. Já ještě k těm teda písmům na obalech, tak bych řekla, že hlavně v Jižní Americe jsou strašně populární právě skripty na názvy jednotlivých, i my to máme v České republice, například Vitana, Magi a podobně, tak jsou takové jakoby štětcovité nápisy, což se nedá považovat pomalu ani za font, protože ta abeceda víceméně, nebo ten nápis nemá celou abecedu hotovou, je to víceméně jakoby lettering, no. Takže tohle funguje taky na obalech hodně dobře, v názvech. Tak díky. Děkujeme. Děkujeme.